Jak dopadlo? No, to si dělám velmi. Že si nás zavolá to nominace. 20 nominace, ještě to je titul, ještě nejde o tituly, jako čaká dostává jednu nominace. Takže ještě caci si počká na caci. Od 10 měsíců. Ze Slovenska? Z Lublany jste si? Krásná. Taká teď je škoda, no. My jsme zvykli jenom na pí. Ježiš, to trošku ztratil tu. Žena paní mi říkala, že bude prodávat, že to je to, co jsem já nominoval teďka v Lublani. Tohle jsem dal si na první. Tohle jsem dopředu. Jako to na pátek. He's hungry. Oh, he's recording. No. Je tak, ale to je nádherná. No tak to už, to má fakt hlavičku, jak... To je překrásné. Co tě tam zaujalo? Nechceš tady se na nás podívat? Takže kocor, ne? Dívej, dívej. Krásný. Jo, jo, jo. Kolik má kilo asi? 8 kilo má. Tak ještě chvilku vydržte. Ukaž hlavičku, tady se podívej. Podívej se na nás. Nebudeme trápit. No a tady, tady je ten chorvat, jak jsem se zmiňoval. Ukažte, ten je nádherný, toho jsme měli na kontrolní tři. Já vám to podržím. Předvěďte si ho pro televizi. A víte, že má další hlavy, než ještě hlavy. Aha, jo. A co se ti nelíbí? Tady to, no, no, tam je to blíká. Tak, co je? Nečekáme.